Další možností, proč je to pro nás tak přitažlivé, může být hledání odpovědí. To už tady taky zaznělo párkrát. Co je po smrti? Co se stalo s mými blízkými, kteří zemřeli? Určitě prožíváme taky mnohdy stres budoucnosti. Chceme vědět, jak se v budoucnosti můžeme zachovat a na co se třeba připravit. Nebo někdo bojuje dlouhodobě s nějakou nemocí. Jak může dojít uzdravení, když už mu nikdo jiný nepomůže. Nebo jeden lísteček, který mě hodně zaujal, souvisí s mým posledním bodem. A to je fakt, že my jako lidé se přirozeně zajímáme o duchovní věci. Protože konec konců jsme biopsychosociální bytosti a s ústupem náboženství v našem momentálním světě hledáme jiné způsoby, jak naplnit právě tuto potřebu. Tak. Mají ale jasnovici a média pravdu, když tvrdí, že jsou schopni nás spojit s dušemi našich mrtvých, které nám vzala smrt. Mohou duchové mrtvých vstoupit do živých lidí, používat si jejich tělo, hlas, mysl a skrze ně jednat a mluvit? Možná jste si toho už všimli, ti, kdo třeba navštěvujete tyhle přednášky už o několikáté. Možná ne, ale my, kteří tady přednášíme, jsme křesťané a proto bychom chtěli se nad touto tematikou zamýšlet především z hlediska Bible. Podle Bible je zrovna tohle téma tak závažné, že naše vědomosti a naše rozhodnutí v této oblasti můžou být i otázkou života a smrti. A to ne, že bych chtěla věc nějak jako dramatizovat. Stačí se na situaci podívat z následujícího úhlu pohledu. A aby se obětoval za nás všechny. Zemřel na kříži a potom vstal z mrtvých. Tím dal najevo, že má moc překonat smrt. A dát nám zároveň věčný život. Právě ten věčný život je teď v sázce. A proto musíme mít v této otázce jasno. Podívejme se tedy rovnou, co si o věci myslí Bůh. Ve svém slově jasně odsuzuje spiritismus a zakazuje jakékoliv pokusy z naší strany komunikovat se zemřelými. Následující varování dal svému lidu. Neobracejte se k duchům zemřelých a nevyhledávejte vědny, anebo sklonujte se jimi. Já jsem Hospodin, váš Bůh. Vy nepotřebujete žádné duchy zemřelých. Vždyť já jsem Hospodin, váš Bůh. Ať se u tebe nevyskytne nikdo, kdo by provedl svého syna nebo svou dceru ohněm. Věštec ovídající se věštvami, mrakopravec ani hadač, ani čaroděj. Každému, kdo činí tyto věci, má Hospodin v ohavnosti. Zní docela krutě, ale Bůh ví, že lidé, kteří se z duchy radí, zároveň svádějí jeho lid. A proto řekl následující věc. Čarodějnice nenecháš naživu. Možná znáte příběh Saula. Tak zemřel Saul pro svoji zpronevěru. Zpronevěřil se Hospodinu. Dokonce se dotazoval věštího ducha. Kdo Saul příběh neznáte, tak asi ve zkratce bych to přiblížila tím, že Saul doufal, že mu ten zemřelý duch pomůže. Dříve by šel prodat u Bohu. Ale potom, co se mu ztratil spojení, se právě obrátil pro radu mrtvým. Přemýšlejte. Proč asi nás Bůh varuje, abychom nekomunikovali s mrtvými? Nerozumí naší potřebě po uklidnění, po vedení? Osobně můžu říct, že Ježíš je mým přítelem. A já vím, že on mě rozumí, čímkoliv procházím. Když ztratím někoho milovaného. Když to teďka prezentuju, tak to možná nezní dvakrát autenticky, protože to napůlčtu, ale věřte mi. Vím, že moje emoce mu nejsou to stejné. On byl v těchto situacích taky a my se na něho můžeme dnes obrátit. Nabízí nám nejen svůj pomoc, ale taky podporu a zároveň nám vysvětluje, jak smrt
funguje, jak funguje vzkříšení a jak funguje i věčný život. U Jana se píše o pohřbu Ježíšova přítele. Ježíši vstoupili do očí slze. Ježíš o sobě říká, neboj se, já jsem první i poslední. Já jsem ten živý, byl jsem mrtev a hle, živ jsem na věky věku, mám klíče od smrti i hrobu. Ježíš je dárcem života. Přišel, aby nám daroval život. Já jsem přišel, aby měli život a měli ho v hojnosti. Ježíš jí řekl, já jsem vzkříšení i život. Kdo věří ve mě, i kdyby umřel, bude žít. Z těchto textů chápu, že nikdo neví o životě víc než Ježíš. Vždyť je stvořitelem tohle vesmíru a života na téhle planetě. Na počátku bylo slovo, to slovo bylo u Boha, to slovo bylo Bůh. Všechno povstalo skrze ně a bez něho nepovstalo nic, co jest. Neboť v něm bylo stvořeno všechno. Všechno je stvořeno skrze něho a pro něho. Na základě těchto textů, které jsme teď četli, doufám, že u nich ještě nemusíte, je jich docela dost, ale zvládneme to. Na základě těchto textů chápu, že Bůh ví, co je pro nás lidi nejlepší. A já mu proto chci důvěřovat. Napadá mě tedy taková otázka. Proč nám Bůh zakázal komunikovat s mrtvými? Páč podle následujícího textu je to v podstatě nemožné. Oblak se rozplene, zmizí. Stejně, kdo se stoupí do podsvětí, už nevystoupí. Bible říká, že ten, kdo zemřel, se už nevrátí, aby mohl komunikovat s živými. Nevrátí se nikdy zpět do svého domu, neobjeví se už na svém místě. Už jsem se zmínila, že když se lidé touží setkat s mrtvými, můžeme třeba toužit po nějakých informacích. A v biblické části kazatel se k tomu píše. Živí totiž vědí, že zemřel. Mrtví nevědí zvola nic. Z Bible teď už víme, že živí nemohou komunikovat s mrtvými. Proč ne? Teď jsme to četli. Mrtví nevědí zvola nic. Nemají žádné vědomí, ani poznání, aby s námi mohli komunikovat. A tím pádem, ať už s duchy máte, nebo nemáte žádné zkušenosti, vyvstává otázka. Pokud nemají mrtví žádné vědomí, kdo jsou pak duchové, kteří komunikují s živými? A hle, z úst draka Satana, i z úst dravé šelmy a z úst lživého proroka vystoupili tři nečistí duchové. Podobní ropuchám. Jsou to duchové ďábelští, kteří činí zázračná znamení. Vyšli ke králům celého světa, aby je zhromáždili k boji, rozhodující den všemohoucího Boha. Bible nám potom dále ukazuje, kdo jsou tito duchové, o kterých jsme teď četli, a odkud přišli. A strhla se bitva na nebi. Michal a jeho andělé se utkali s drakem. Draky jeho anděle bojovali, ale nezvítězili. A nebylo již pro ně místa v nebi. A velký drak, ten dávný had zvaný ďábel a satan, který sváděl celý svět, byl svržen na zem a s ním i jeho anděle. Tak jo, to bylo ještě více textu než předtím. A možná to byl dost náročný text, tak si to pojďme trošku sumarizovat. Co má všechno tohleto znamenat? Za prvé, ďábel a démoni jsou skutečné, reálné, existující bytosti. Zapamatovat. Za druhé, sám ďábel byl kdysi v nebi. Jmenoval se Lucifer a v překladu světlonož také. Byl to Bohem stvořený nádherný anděl. Pro svůj krásu se ale stal domýšlivým, stal se pyšným a chtěl se rovnat Bohu. Co pak? Pro mír v nebi Bůh vyloučil Lucifera i část jeho andělů, část andělů, kterou svedl s nebe.
On je mohl zničit, on mohl lusknout prstem a nebyli by. Ale tím by přeci jenom ukázal, že nevládne lásku. Bůh totiž dává svému stvoření svobodnou vůli. Vždycky. Na zemi jej teď známe pod jménem Satan. Jiným jménem také odpůrce. A on vede svůj spolu dál zde na zemi. Potom, co svedl Evu, si nárokuje vládu nad tímto světem. A pokud věříme, že živí, že mrtví jsou prakticky živými, dáváme tím možnost Satanovi a jeho andělům, aby nás sváděli k zatracení. A není divu, vždyť sám Satan se převléká za anděla světla. Satan je schopen různých převleků. Bere na sebe podobu ostatních lidí, nebo se může jevit taky jako anděl světla. Tedy jako dobrý anděl. Jak je tedy možné, že člověk může hovořit s někým, kdo vypadá, mluví, jedná, úplně jako ten, kterého znal předtím, než zemřel? Teď už víme. Satan a jeho anděle znají perfektně naši podobu i naši povahu. Teď už taky víme, že jsou schopni brát na sebe podobu kohokoliv z lidí, kteří zemřeli. Lidé mohou být tímto způsobem svedení a oklamání Satanem. I když si myslí, že zrovna potkali své milované, od kterých byli odloučeni. Znamená to tedy, že je Satan schopen vzít na sebe podobu třeba Ježíše? A proč by něco takového mohlo být problém? Už víme, že Ježíš, který přišel na tuto zem, zemřel a třetího dne vstal z mrtvých, tím dokázal, že má moc překonat smrt. A potom před učedníky a dalšími svědky odešel zpátky do nebe. Ještě předtím, než odešel, ale slíbil, že se znovu vrátí. A to je v podstatě podstatou dnešního křesťanství, by the way. V Bibli se dozvídáme, co se bude dít před jeho příchodem. Jedním ze znaků jeho blízkého příchodu jsou Satanovy pokusy napodobit jeho příchod a brát na sebe Ježíšovu podobu. Bude přitom svedeno mnoho lidí. Protože neznalo pravdu o Ježíšově druhém příchodu. To je další důvod, proč nás Bible tak důrazně varuje. Ježíš jim odpověděl, mějte se na pozoru, aby vás nikdo nesvedl. Neboť mnozí přijdou v mém jménu a budou říkat, já jsem Mesiáš a svedou mnohé. Tehdy řekne-li vám někdo, hle, tu je Mesiáš, nebo tam, nevěřte. Neboť vyvstanou lži Mesiášové a lži proroci a budou předvádět veliká znamení a zázraky. Že by svedli i vyvolené. Kdyby to bylo možné? Hele, řekl jsem vám to předem. A co třeba s zkušeností těchto lidí? Viděl jsem někoho zemřelého jako živého? Nebo mluvila jsem se svým zesnulým manželem? Myslíte, že je správné zakládat svá přesvědčení pouze na základě vlastních zkušeností? Další případ. Ztratil jsem si při železničním naštěstí, ale navštěvuje mě. Mohu s ním mluvit a je mi velkou útěchou. Co nám ale Bůh říká? Teď jsme to četli. Nemluvte s mrtvými. Tito duchové by totiž svedli i vyvolené, kdyby to bylo možné. A právě takto budou svedeny miliony lidí. Proč? Právě proto, že důvěřují mnohem více svým pocitům, svým smyslům, svým zkušenostem více než Božímu slovu. A teď už konečně. Proč nejsou vyvolení svedení? Protože věří Ježíši. Důvěřují Božímu slovu více než svým smyslům, pocitům, svým zkušenostem, i když je to někdy příjemnější.
To je ten problém. Přijmeme Boží pravdu, nebo uvěříme Satanově lži? Další zajímavá oblast. Možná znáte příběh lidí, kteří byli někdy prohlášeni za klinicky mrtvé, ale potom byli oživeni a vyprávěli, že se třeba sami zhora dívali na své tělo, jako kdyby se vznášeli do toho nemocniční pokoji. Mnozí taky viděli nějaké jasné světlo, Ježíše či anděly, a oni jim naznačovali, aby šli za nimi. Někteří taky říkají, že viděli na druhém břehu ty, kteří už zemřeli. Bůh nás ale i na toto upozorňuje svým slovem. Varuje nás, abychom byli opatrní, všechno porovnávali s Biblí. A jen tak budeme v bezpečí před slovy. Je pro nás přirozené mít ze smrti respekt. A každý z nás už to určitě někdy pocítil. Tady tomhle jsme všichni na stejné půdě. A strach ze smrti můžeme řešit dvěmi možnými způsoby. Za A. Můžu se nalhávat, že moje duše je smrtelná. Jednoduše ten problém úplně popřu. Ale tím se úplně nevyhnu, nebo jo? Již v ráji had, řekl Evě, jistě nezemřete. A nebo za B. Se rozhodneme důvěřovat Bohu, který má tu moc smrt překonat. A to je jedna věc, kterou chci, abyste si odnesli z téhle přednášky, pokud nic. Pokud úplně vypnete, tak tohle si zapamatujte. Bůh chce, abychom vložili svůj život do jeho rukou. Do rukou toho, kdo má budoucnost ve své moci. A budoucnost totiž není ve mně. Budoucnost je v Bohu. A to taková reinkarnace. Opětovné vtělení. Mnoho lidí dnes věří, že stejný duch se vtěluje do jiného těla na základě karmy. To znamená zaslouženého štěstí nebo bídy. Zprvu to třeba nezní vůbec špatně. Vždyť oproti třeba křesťanství, kdy nakonec získáte všechno a nebo vůbec nic, dostáváte nespočet nových šancí, dokud to všechno neskončí happy endem. Jakým zákonem se ale karma řídí? Jak vím, zda budu odměněn, anebo potrestán? Chybí tedy přesné hranice, jako třeba Boží zákon. Reinkarnace svojí věroukou o nesmrtelnosti duše neposkytuje ani dostatečnou odpověď na otázku původu zla. Zamyslete se nad tím. Jestliže je momentální utrpení způsobeno mým minulým životem, tak kde to všechno začalo? Kde se vzalo první zlo? A co třeba takový hinduismus? Jeho cílem není tak úplně uvědomělý život s osobností a nějakou možností výběru. Namísto toho nakonec člověk dosahuje nirvány. Stavu poklidné nicoty, kde není žádná osobnost, žádné rozumové schopnosti, žádná paměť. Žádné ty, žádná schopnost uvažovat, láska, pocit či možnost vědomé radosti. Hinduismus i třeba takový buddhismus věří, že dobro a zlo jsou rovnocenné síly, které budou existovat napříč věčností. Dále tady máme horoskop a astrologii. Kdo z vás načte horoskop? Nemusíte se asi hlásit. Ale třeba jen tak pro zábavu. Jen tak jako ze srandy. Napadlo už vás někdy, že důvěrou v horoskop se v podstatě vzdáváme vlastní životní iniciativy? Já nemusím čekat, až mi hvězdy řeknou, že dneska mám dobrý den. Však jsem ho mohla mít už včera. A o svém životě rozhoduju já a ne hvězdy. U Boha máme svobodu. On naši budoucnost nepředurčil, ale on ji zná. Ježíš je totiž jiný.
každý z nás ho zajímá. Zajímají ho naše radosti, naše trápení, naše osobnost. Ježíš je vzkříšeným životem. Přináší taky naději, že zlo tady nebude na věky. Celé dějiny totiž směřují k době, kdy Bůh stvoří novou zemi, kde nebude hřích a nebude tam ani smrt. Zní to jako pohádka. A viděl jsem nové nebe a novou zemi, neboť první nebe a první země pominuly a moře již vůbec nebylo. A setře jim každou slzu z očí a smrti již nebude, ani žalu, ani nářku, ani bolesti už nebude, neboť co bylo, pominulo. Pojďme poznávat Ježíše a přesvědčme se o té jeho nabídce a mít věčný život po celou věčnost. Veleben buď Bůh a Otec Pána našeho Ježíše Krista, neboť nám ze svého velikého milostrenství dal vzkříšení Ježíše Krista nově se narodit k živé naději. Bůh čeká na rozhodnutí každého z nás. Říká, hle, stojím před dveřmi a počnu. Zaslechne-li kdo můj hlas a otevře mi, vyjdu k němu a budu s ním večeřet a on se mnou. Můžeme naslouchat Ježíšovu hlasu. Já věřím, že hovoří dnes k mému i vašemu srdci a čeká, až ji necháme vstoupit. Zamyslete se nad tím. Toužíte po životě, který pro nás naplánoval? Na tohle otázku budete mít ještě celý večer na přemýšlení. A pokud dovolíte, tak chtěla bych teďka prezentaci ukončit krátkou modlitbou. Milý Pane, děkuji ti za každého z nás, kdo dneska mohl slyšet tvoje slovo. Děkuji ti za to, že jsi nám ho dal, abychom si mohli uvědomovat tvoji přítomnost a tvůj plán s námi. Věřím, že každému z nás pomůžeš žít tak, abychom tě mohli více poznávat a abychom jednou mohli být na věky s tebou. Amen. V případě, že budete mít chuť o tomto nebo nějakém podobném tématu ještě chvíli přemýšlet společně, tak můžete se svými otázkami chodit za mnou. Asi nemám úplně chuť dělat veřejný Q&A, radši mluvím jeden na jednoho. Takže budu ráda, když někdo přijdete se svojí otázkou. Zajímají mě taky vaše postřehy. A pokud byste měli zájem třeba o nějakou literaturu nebo použité zdroje, tak mě taky určitě neváhejte oslovit, protože konec konců nechci, abyste slepě věřili tomu, co jsem vám tady teďka řekla. Takže pokud chcete nějaké zdroje, tak si pro ně přijďte. A nakonec přijměte pozvání na zítřejší přednášku, která nese název Jak vybrala v čase, aneb jedinečnost týdenního cyklu. Děkuji za pozornost. Teď už tady vážně končíme. Přeji vám příjemný zbytek večera a na viděnou.